Sotva začaly prázdniny a pravé letní aktivity se ještě nestačily naplno rozběhnout, maminky z mateřského centra Lvíček Diáček nezahálely a už podruhé uspořádali odpoledne plné zábavy s názvem Havajské léto. Děti i jejich rodiče si mohli vyzkoušet dovednosti na 6 stanovištích, kde plnili prázdninové úkoly. Naše mateřské centrum si pro širokou veřejnost, pro děti, pro dospělé, pro rodiče, babičky, tatínky, všechny možné kolem dokola jdoucí, připravilo báječné havajské léto, již druhý ročník, loni se nám to osvědčilo, takže letos si myslím, že se to osvědčilo taky a myslím si, že už teď se lidi baví a ještě teda program nekončí. Děti si můžou vyzkoušet úplně všechno, je tady 6 různých stanovišť, máme tady taky kis hády, rádio, pak tady máme fotokoutek, malování na obličej, dokonce děti si můžou vytvořit takzvané placky, které si odnesou sebou, i z toho fotokoutku si můžou odnést sebou dáreček a různé soutěže, různé hry, zábava, tanečky. Měli jsme vystoupení Activit DC, teď jsme tady měli břišní tanečnici a vystupovalo i dokonce Jumping Dogs lednice s pejskama. Svým uměním nadchly malé i velké také hafani z Jumping Dogs lednice, kteří pod vedením svých páníčků přiblížili přihlížejícím, co je to agility. Kromě border collie mohli diváci obdivovat také beagla či veselého Jack Russell teriéra. Jedná se o sport, kdy pejsek překonává překážky, jako je třeba tunel, nebo obyčejná skočka, nebo slalom, kladina, je tam spousta různých překážek a jde o to, aby ten pejsek překonal předem danou dráhu, očíslovanou, co nejrychleji a bez stresných bodů, které se udělejí například za zhozenou tyčku nebo jakékoliv odmítnutí v průběhu parkouru. Dneska jsme vzali border collie Sema, což je 4letý pejsek, který agility dělá asi 3 roky, byl k tomu vedený už od malička. A je to vlastně nejvyšší pejsek nejvyšší velikostní kategorii. Potom jsme tady měli beaglíka Klea, kterému je 8 let a je to reprezentant na mistrovství Evropy juniorů v roce 2010 a vyhrál několik mistrovských soutěží, ať už pro své plemeno, nebo pro juniory, nebo pro dospělé. A ještě jsme tady měli Jack Russella Roxy, které jsou 4 roky a běhá agility asi 3 roky a taky k tomu byla sportovně vedena už vlastně od mlada. Děti se ve sportovním areálu Lokomotiva Břeclav dosyta vyřádili, zatančili si havajské tance, namíchali si jedovatě modrý ovocný drink a mohli si také zasoutěžit. No, mně se nejvíc líbí asi tam to, jak máme dávat do toho kufru ty věci. Mně se líbilo, jak jsem hledala mušle a jak jsem vytahovala z bazénku balónky a jak jsem tancovala. My jsme sem došli tancovat s tradiční skupinou Activity DC a došli jsme sem zatancovat Ramzese II. Důchodce nebo Karla Gota a politiky v České republice. Rozhodně se ale s Lvíčkem Diáčkem nebavili naposled. My kromě toho, že teda máme tohleto havajské léto, které chceme udržet každý rok a chceme ho dělat každý rok a chceme dokonce konec září udělat zase hurá s Lvíčkem za sportem, kde to bude něco podobného, ale bude to zajímavější, sportovně zařazené a sportovně zajímavější.